to vypadá tak. Možná dneska bude mít první střetnutí s Darthem Vaderem. Protože minule jsme konečně zachránili princeznu Leju a teďko v tuto chvíli zase hraju za Bena. No tak uvidíme. Vítejte lidi v dalšího pokračování z LEGO Star Wars The Skywalker Saga. A dneska se musíme dostat teda tady tu někam. Podle mě fakt jako asi dneska půjdeme právě jako proti Darthu Vaderovi, protože přece jenom tak jako co z filmu vím, tak prostě Ben Kenobi tady prostě v tuto chvíli za chvilku umře. Protože prostě splyne se silou jednoduše. No a bude právě bojovat právě s tím, že jo, s Vaderem. Ale se o to zvědám, jak to bude tady udělaný. Takže pokud se vám bude Vader líbit, to samozřejmě hodí like jako vždycky. Ale já Vadera možná vidím tamhle. Jo, že to je on, jak tam sedí na tý židličce. No to je on, Ježíš Maria. A samozřejmě lidi, jak jsem úplně zapomněl to, ale prostě pokud třeba ještě nemáte odběr, tak určitě nezapomeňte odebírat ten kanál, protože aspoň nebudou unikat další díly z LEGO Star Wars. Mrkněte si, když jak jdou do popiska na merch a už se konečně o toho vrhnout, já se musím teda vrhnout tamhle někam daleko, vůbec jako totálně nevím, kam to vůbec běžím. Kámo, jedu, prostě běžím, nikdo si mě nevšímá, jo a koukám, já tady budu muset něco hacknout. Jasný, hele Artu, prosím tě, hackni to, nebude v tom žádný problém. Dobrý, máme to vyřešený, otevřený dveře a pojďme tady tu rybčky, mind trick, hlavčkej, influence a já ho zabiju, yes, zabo, dělej. Dělej, zap ho, vůbec o mě neví, že jo, pohoda. Tak a tady ten tím pádem může spadnout taky dolů. Vypadá to, že jsem to dal? Počkej, ne, najednou tady jsou zase zpátky, to si děláš za mě legraci, ne? Ne, nebudeš mi zabírat dveře, nebo zase alarm, Ježíš Maria. Tak bejt nám a radši začneme zdrat, protože to není moc dobrý. Když počkej, já jsem dostat tamhle, tak počkej, půlni to. A tím se mi takhle vyplá, já se můžu dostat tamhle na druhou stranu, jasně. A jdeme na další level. Yes, that's... No, I don't know. Aha! I've been waiting for you, Obi-Wan. We meet again, at last. The circle is now complete. When I left you, I was but the learner. Now I am the master. There she is. You came in that thing? You're braver than I thought. Nice, come on. It's them. Blast them. Get back to the ship. Vážně tam úplně před nima začali zdrhat, Kriste, co to bylo, ale jak tak vidím, tak evidentně asi nebudeme bojovat proti Vaderovi a to mě teda ne, že ne, ale celkem štve, protože jsem právě si myslel, že právě budeme s ním bojovat, ale bude to tam asi dělaný prostě jenom pomocí jako cutscény, je to velká škoda. Nicméně, to jsme teda nějak otevřeli a oni začnou teda zase, ne, tak nebudou zdrhat, no, protože umřeli, no, chudáci. Mám se teda v tuto chvíli teda vydat tamhle nahoru, a je, hele, už tam zase jsou, to je nějaký oficír a on má nějaký kód a, na zamykání dveří, to je zmetek. Takže musíme tady tohle týpka teda nějak dostat, aby jsme teda získali tady ten kód, jo, počkej, na tu dálku asi netrefím, co? To je celkem na prd. Ty krásu, to je to tady pěkně bouchlo, takže pojedem za nima. Dělej, tohle dostaň, to je ten ohnívák, on vlastně má, že jo, plamenomet, ale neměl šanci, chudák jeden, hele, takže pojďme teda dáme dál, tohle mám zničit, jeden ze tří, hele, copak to tady, má tady tureta, to si děláš legraci, ne, on je tamhle zatím, aby byl takhle hezky v ochraně, ježiši, dobrý, jdu si pro vás, ale tu turetu, kámo, tu turetu musíš dostat. Dělej, ta tureta je asi nejdůležitější, protože tam to bude dávat největší damage, jo. Tady ty lidi už prostě půjde v pohodě, potom zmládíš, viď, jako, ale prostě turetu, tu nezastavíš jen tak. Tak, panáčku, kde pak tě mám? Nazdar, dej mi to, hele. Počkej, dobře, dobrý, on se teďko nechce rvát, no, tak já aspoň takhle zbiju. Můžeš mi říct, jak máme sakra tohoto zničit? Jo, počkej, já vím jak, toto vlastně zničíte jenom pomocí toho, že budete mít
toho, jak se jmenuje, nájemního lovce. Takže to bohužel tady jako s tím zase jako neudělám. Dobrý, hele, otevřeli jsme si dveře a jdeme dál. Ježišmarja, počkej, co s toho máme dělat? Tam je Leia a Luke, oni jsou tam zavřený, musím jim otevřít dveře. Jasně, a to bychom teda prej měli udělat tady z té lokace, takže by to neměl být snad žádný problém. Takže to prosím tě samozřejmě zničím, abych se bral nějaký prachy. Čau, kámo. Tak, dobrý, týpek je mrtvý, dobrý, tak to můžeme teda krásně všechno zničit, budu mít další peníze. A můžete něco postavit? Vypadá to, že asi nejspíš jo. Jo, jasně, já to tu musím vytáhnout a tím, že to vytáhnu, tak se mi tady něco otevře a já můžu tohle docvaknout a otevřou se mi dveře? Jo, počkej, ne, to musíš udělat nějak jinak. Musíš na tom stát, čuji tam teďko vyskočí a tím se otevřou dveře. To je fakt jako docela dost zajímavý systém otvírání dveří, teda ne, že ne. A hlavně, že už jsou teda tady a my můžeme teďko v tuto chvíli teda hrát za ně. Ježiš má, kolik jich zase je. Je, vypadni odsud, zase další granát, ok, počkej, hele, já to samozřejmě zničím, abych získal ještě samozřejmě ty peníze, co tady budou z toho. Ježiš má, chcem si tu sám, ale mám všechny tyhle ty věci a máme tím pádem trup Jedi, takže já jsem velmi spokojený. Dobrý, trupci jsou teda vyřešený, to je pohodička, já bych si ještě mohl za ně samozřejmě ještě i oblíknout, i když si myslím, že mi to v ničem jako asi nepomůže. Počkej, ještě vzadu jeden? Pojdu ještě ze zadu, jsme ty jedni. Já koukám, já se mám vydat právě tady ječko nahoru, dobře, to jsem třeba vůbec teďko nevěděl, to jsem úplně totálně jako nějak mysnul, ale nevadí. No a jak to vypadá, tak já se mám teda nejspíš opravdu jako oblíknout za ty stormtroopery, protože já tady potřebuji právě něco otevřít, takže jo, za Luka se hezky oblíknem, děkuju, jo, to je týpek zase s tím, ježišmarja. Už jsou tak potravný. Dobrý, máme to vyřešený a jdeme si pro toho týpka. Čau, kámo. Dej mi to. Já jsem ti tam hodil granát, pardon. A teď tě zblátím. No a kam to máme dát? To bude někde dole, že jo? OK, tak já tam doběhnu. A tady dokonce můžu ještě tohoto odemknout, tak počkej, to já taky odemknu. Bez problémku, je tady minikit, nádhera. No, pojďme rychle nahoru, hoď to tam, prosím tě, insertni to tam a jdeme dál. Jo, to jsou ty dveře? Ne, to nejsou ty dveře. Přikej, potřeboval Artu a už. BTF? Ježišmarja, kam jsem se to teďko dostal? My jsme tady zavřený, kurňa, vezmi si helmu. Musíme tam nějak se střelit všechny, počkej, já bych to tam nechal, aby to vybouchlo, jo? Dobré, paráda. My jsou i na druhé straně nahoře, počkej, vybouchni to, vybouchni, dobrý. Jo, ale co teď, jak se mám dostat na tu druhou stranu, já to furt nechápu. Tady mám něco zničit? Ne. Tak já zkusím tamhle to zničit? Ne, to taky nemůžu zničit, já fakt nevím, jak se mám odtud teďko dostat. Jo, aha, až najednou teď to vybouchlo. Nebo jsem do toho měl možná střelit a střelat toho Leia, já nevím. Dobrý, jsme na druhé straně, hele, tady tohle když zničíme, tak máme minikit, to je paráda. Ben? Your powers are weak, old man. If you strike me down, I shall become more powerful than you can possibly imagine. No! Run, Luke, run! Not a bad bit of rescuing, huh? At least the information in R2 is still intact. It's not over yet. Skvělý, takže jsme je porazili. Dobrý, this is some rescue, ok. To můžeme ještě odklikat zase. No a můžete mi říct, co to je sakra za náma? To je jak kdyby byl nějaký magnet, vidíte to? To je fakt docela divný. Ale musím říct, že se mi strašně líbí, jak to vypadá právě jako co se týče toho, že můžeme lítat konečně za Millennium Falcon. Nicméně, ale pojďme teda přistát teďko na Yavinu 4, což je teda měsíc, že jo, logicky, u té obří planety. No a uvidíme, co se bude dít dál. Nádhera, takže tady myslím si, že je právě nějaká ta rebelská základna, takže by to mělo být úplně totálně v pohodě. Jenom teda furt přemýšlím, co tam máme na tom zadku, to se fakt na to budu muset podívat. A vlastně tady teďko bychom teda měli asi nejspíš udělat nějaký ten útok právě na tu hvězdu smrti, ne? Pokud si to teda dobře pamatuju. Víte, co je tohleto? WTF? Nechápu, co tu máme právě takhle vzadu, jak kdyby říkám nějaký magnet, jo. OK, takže paráda, já teda dojdu teda asi na to velitelství a nějak se teda s nima jako pobavíme a snad teda zahájíme útok, uvidíme. Pane vědničiště, co jsem teďko v tuto chvíli našel, už můj třetí data chip. Yes! Nice! Tohle jsou ty čipy, pomocí kterých si můžete odemykat právě, takže můžete mít třeba dvojnásobný jako peníze a podobně, jo. Nebo nějaký různý další jiný bonusy, takže skvělý. Jsem rád, že mám jakoby už třetí, tím pádem to můžu potom využít třeba
na nějaký jiný věci, že jo? Takže super, teď mi jenom stačí nazbírat 2 miliony, abych konečně jako mohl si získat jakoby ten další vlastně násobič těch peněz. Což bude ještě chvilku nějakou trvat, vidíte sami, že mám 700 tisíc, ty kráso, ale ty peníze fakt jako jdou daleko rychlejc, než jsem to měl předtím, což je fakt skvělý. Ale potom, kámo, až budu mít, ty kráso, jako další ten násobič, ty peníze pojedou ještě razantně rychlejc, ale budu samozřejmě muset potom nahrávat ještě víc peněz, abych kupoval nějaký jiný násobič, ne, to šílený. Tak jo, jsme tady a pojďme teda samozřejmě započít poslední level právě téhletý epizody, kde teda asi nejspíš teda půjdeme právě útočit na Hvězdu smrti. Jdeme na to. The battle station is heavily shielded and carries a firepower greater than half the Starfleet. An analysis of the plans provided by Princess Leia has demonstrated a weakness. Huh? A small one-man fighter should be able to penetrate the outer defense. Man your ships, and may the force be with you. Lock S-foils in attack position. This is Red 5, I'm going in. Right with you, boss. It'll be just like Beggar's Canyon back home. Fighters coming in, point three. Luke, trust your feelings. Yes, jsme tady, lidi, to je mega hustý. Kámo, tak ne, že ne, ale toto lítání prostě tady, prostě u té Hvězdy smrti, to je jak super, jaj. OK, takže pojďme tady pomalu jistě prostě ničit všechny ty jednotky, co tady po nás střílej. Naším úkolem je zneškodnit teda 15 jednotek, takže to by snad neměl být teda žádný problém, by the way jsou tady přede mnou, takže počkej, kde jsou, kde jste? Hele, tady by the way i minikit, jo, takže můžu ten minikit prosím tě nějak sebrat, protože já třeba nebo to je dálce až tamhle koukám. Ježišmarja, vás tady je, to je šílený. Dobrý, mě stačí pak jenom střílet, jo, a jako to je všechno. Počkej, minikit měl být teda někde tady, no. A, získal jsem ho, ani nevím jak. Hele, dobrý, zničil jsem kompletně všechny, to je hlavní. A co se bude dít teďko, tamhle teda bude další asi minikit. Furt je nič. Za chviličku teda musíme teda pustit tu raketu samozřejmě dovnitř do toho centra, no. Ježišmarja, tady to úplně totálně padá, všechno, Kriste, ještě máte obří. Obří lokace, kámo. Tady to mi tak mega baví, to mi tak mega baví prostě tady takhle lítat prostě v Hvězdě smrti, kámo. Jasně, ještě dalších 7 fighterů musíme dostat, teda v tuto chvíli teda už jenom, jako jenom pár, jo. Momentální chvíli už teda jenom 4, teďka už 3 jenom. Jdu furt neustále někde vedle mě, ježišmarja. Můžu dostat ty rakety speciální, protože mě zatím přijde, že to moc jako dostávat nemůžu. Kámo, než ne, jo, ale proč mi přijde, že tato lokace je opetování farma na peníze? Take them myself. Cover me. Yes, sir. Look out, kid. Oh, wow, OK, počkej, musíme to nějak teda dečko dát, jo, hele, počkej, je. Teď to dečko budeme asi ničit docela dost, takže hele, já podle mě bych mohl ničit něco tamhle, abychom právě získali minikit, hele, 1 ze 4, OK, takže to teda máme 1 ze 4, kurňa, počkej, hele, já potřebuju dečko sem doletět a získat jakoby raketu, jo, tady se mu vyhni, díky. Získáme raketu, máme teda první raketu, já bych si nejdřív dodělal tady toto, ať máme teda ten minikit. To by bylo velmi dobré. Super, mám teda další 2 minikity, parádička, ty krásou. Vůbec bych třeba nečekal, že to bude takhle rychlý, když má zase se vyhní, kurňa. A my musíme teda ty rakety teda dostat právě tady do tohohle, počkej, hele, tady přímo do tohohle, jo, hele. Tak, dobrý, jedno je trefený, takže ještě další 4 musíme takhle dát. Skvělý, hele, další raketu, hodí tam, super, další je vyřešená, už jenom potřebuji další 2 ty sila, nebo co to sakra je. To máme, musíme zničit, že jo, hele. A by the way, očkej, vyhni se. Ale poslední raketu a máme to vyřešený, že by to nemělo být snad žádný problém, tamhle to mrzkyň a čau. Tak, je to vyřešený. No a ještě nějaký úkoly pro mě máte, pane? Jo, koukám, že poslední raketu teda musíme donést teda tamhle, jo. V tom není teda žádný problém, to tam teda asi musí teda nejspíš hodit právě teda Millennium Falcon? Ne,
Hodíme to tam my. OK, není žádný problém, tak to tam teda doleď. Tohle to všechno seber a... Počkej, vyhni se. Ještě se musíme vyhnout. A rovnou tam střel. Remember, the Force will be with you, always. Chudák Chewy nedostal medaily. To je úplně největší mým tady tyhle epizody, že prostě Chewy nedostane na konci medaily. Všichni dostanou medaily, jedinej Chewy ne, prostě WTF, jako nedává to smysl, no, je to divný. Nicméně ale máme další epizodu teda konečně za sebou a příště lidi se vydáme na epizodu číslo 5 a to je konečně teda Imperium vrací úder. Takže budeme bojovat právě zase proti Impériu, kde teda bude velká hned na začátku bitva na Hotu, což je taková ta obří ledová planeta, což je právě přímo tohleto, co teďko vidíte. A na tuto planetu se já fakt jakože mega těším, protože fakt jako vypadá suprově a těším se, až ji budu moc prozkoumávat jakože já sám osobně. No nic, a teď to ukončíme. Doufám, že se vám videjko líbilo. Dnešní video možná bude trošku kratší, ale tak nevadí snad. A uvidíme se příště. Zatím čus.